Profesor Jan Halíř se narodil 4. února 1909 v Ostravě Vítkovicích. Po vysokoškolských studiích na Přírodovědné fakultě v Brně a na Karlově univerzitě v Praze nabil způsobilost vyučovat na středních a odborných školách matematice, deskriptivě a tělesné výchově. Od mládí pěstoval sport, cvičil v Sokole a později v Junáku. Skončil vysokoškolská studia v době krize a nezaměstnanosti. Přijal proto místo korespondenta ve svazu soukromých zaměstnanců v Praze. Později byl jmenován výpomocným učitelem na státní menšinové škole v Chrastově na Moravě. Zde začal aktivně pracovat ve straně sociálně demokratické a hlavně jako cvičitel mládeže. Pak byl přeložen do Chronic u Jevíčka. Chronice byla německá vesnice s malou českou menšinou, ale pěknou českou školou do níž docházeli děti z českých vesnic Drahanské Vysočiny. Zde se Jan Halíř zúčastnil menšinové práce. Nacvičoval tělovýchovné akademie, veřejná vystoupení žadstva, hrál divadlo, hrál v orchestru. V roce 1937 byl přeložen do Klatov a ustaven profesorem na Reálném gymnáziu Jaroslava Vrchlického. Také v Klatovech začal Jan Halíř i hned pracovat ve straně sociálně demokratické. Po Mnichovu 1938 a po okleštění republiky byly povoleny dvě strany strana práce a strana národní jednoty. Profesor Jan Halíř se stal předsedou dělnické strany práce pro okres Klatovy. Po zřízení tzv. protektorátu v roce 1939 byly obě strany zrušeny a do tzv. souručenství Jan Halíř nevstoupil. Klatovské gestapo nemohlo odpustit profesoru Janu Halířovi jeho hrdé lastenectví, jeho působení na menšinových školách. V záznamech Gestapo jsou údaje, že Jan Halíř se silně exponoval proti Němcům již v Ostravě, že ještě silněji proti ním vystupoval po zřízení protektorátu a že patří mezi hlavní šiřitele šeptané propagandy. Dále se uvádí, že se velmi často stýkal s Bedřichem Sekirou, který budoval ilegální organizaci Místní výbor národního odboje a ústřední vedení odboje domácího. Bedřich Sekira se po zatčení oběsil a gestapo nemohlo proniknout do této organizace. Předpokládalo, že profesor Jan Halíř do této organizace patří nebo aspoň o její činnosti něco ví. Čekalo na vhodný okamžik, aby Jana Halíře umlčelo. Ve dnech Heidrichiády v době staného práva byl profesor Jan Halíř zatčen 26. června 1942 a 29. června byl zastřelen ve spáleném lese v Lubech u Klatov.